Sami jste určitě potom, jak jste chodili tady po okolí, zjistili, že tam je to a tam je zase ono. No a právě, abyste si udělali v tom takový trošku ucelený přehled, abyste věděli, kde se co děje a kam se na co můžete podívat, kde na vás co čeká, tak tu máme mnoho milých hostí, kteří vám právě v tomto vstupu prozradí, kam můžete zajít a co na vás na tom místě, které oni zastupují, čeká. Takže já jako prvního pozvu sem za mnou na pódium pana doktora Jaroslava Klimenta z klubu veteránů, který se jmenuje Slovácký veterán Car Club. Tak, pane doktore, můžete pozvat tady právě návštěvníky dnešní akce na ty veterány, které já osobně jsem viděl, které jsou krásné, ty autíčka. Vy už jste mi tak nějak v našem rozhovoru nastínil, že nejsou všechna, že těch akcí je potom ještě víc, kde jich bude třeba více. Každopádně pozvěte návštěvníky na tu akci, co je tu dnes a klidně přidejte pozvánku na ty akce další. Takže já děkuji za příležitost vás tady pozvat na naši akci, kterou pořádáme v rámci Hospital Festu. Já jsem byl zvolený teda mými kamarády ze Slováckého veterán Car Clubu, abych vám to tady prezentoval. Jinak jsem teda v nemocnici zaměstnán jako psychiatr. Takže mě kolegové prosili, abych zdůraznil, že Slovácký klub není nějaký klub šílenců, kteří potřebují psychiatra, takže je to teda skutečně náhoda, že tady za ně mluvím. Náš klub je tradiční klub a pokud budete teda mít zájem se podívat na naše vozidla, které dneska prezentujeme, tak se prezentujeme před chirurgickým pavilonem. Tam, jak je psychiatrická ambulance, je tam spoustu motocyklů, je tam i několik velmi krásných automobilů. To nejstarší vozidlo je z roku 26, je to Ford KT. Jsou tam ale i starší vozidla, možná, že to někoho překvapí, že tam máme vozidlo z roku 1896, což je velmi staré už vozidlo, takže vám doporučujeme nás navštívit a podívat se.
Pokud byste měli zájem slednout něco víc z našeho klubu, z naší prezentace, tak nejbližší akce bude příští týden v Luhačovicích, kde je otvírání a svěcení pramenů. Kam, že se můžete podívat na policisty a jejich auta. Pane policisto, sem do mikrofonu. Takže policista Jaroslav Svora s pozvánkou na to, na co se můžete podívat zde v kyjovské nemocnici, co se policie České republiky týče. Dobrý den, jsme přijeli s kolegy z oddělení Hodonínského a z Kyjovského. Jasně. Ukázat vám jsme přijeli vozidlo značky Škoda Octavia, které používáme dnes a denně během služby. Dále zde je vozidlo Volkswagen Transporter, které slouží k mimořádným situacím, jakož jsou povodně nebo nějaké dopravní nehody. S kolegy vám odpovíme na otázky, na které se budete ptát. Prostě zodpovíte naprosto všechno. To byl policista Jaroslav Svora a pozvánka k policii České republiky sem do areálu v nemocnici. Máme tu asi nějaké naléhavé sdělení nebo něco, takže můžete se na mikrofon. Já, nechci rušit takovou slavnost. Doktor Koenig, sloužím teďka na gynekologii. Jenom jsem chtěl vyzvat, jestli tady je náhodou pan ředitel, aby zrušil zákaz vjezdu normálních aut do nemocnice. Protože teď mě přišla krvácející pacientka, na bráně mě řekli, že má zákaz pustit kromě koho jiného než rychlou. Tak prosím vás, jestli pan ředitel, ať tohle to zruší, a mě krvácející pacientky sem nemusí kvůli tomuhle tady chodit pěšky až od brány. Děkuju. Vážení, nechápu pana doktora, co tady chytá za paniku. Sanitky mají normální vjezd povolen, je vstup povolen i pro pacienty, i pro pacientky. Je to tady bouření, jenom pobouřování. Nechápu to. Jinak já jenom chci ještě v této příležitosti, když jsem byl vyzván k přítomnosti, poděkovat všem souborům. Je to akce, která je pořádaná na dobročinnosti. Vystupují zde umělecké školy, vystupují zde soubory, které jedou zadarmo. Prostě já jim všem děkuju. Opravdu je to akce, která je pořádaná jako za účelem dobročinem. Zároveň je to akce, která je pořádaná za výběrem jako humanitární, kdy chceme vybrat peníze na mamograf. Takže tímto všem chci poděkovat. Zároveň chci poděkovat sponzorům. Máme nový mamograf, který začne od června či července fungovat v naší nemocnici. Bude to nový moderní přístroj, na kterém budeme diagnostikovat ještě lépe, než jsme diagnostikovali dosud, a vyšetříme více pacientek. Jenom bych vám chtěla říct, že naše pracoviště funguje už od roku 2002. Vyšetřili jsme více než 50 000 žen, u kterých jsme našli kolem 300 nádorů. Byly to nádory v raném stádiu a těmto ženám se v podstatě zachránili či výrazně prodloužili život. Takže všechny přítomné ženy zvu před náš stánek, a pokud budou mít zájem, budeme jim provádět ultrazvukové vyšetření, preventivní vyšetření prsu. Děkuju moc. Tak to byla paní doktorka Andrea Stryčková. Paní doktorko, děkujeme. No a máme tu ještě ředitele Domu dětí a mládeže v Kyjově, pana Zdeňka Kunce. Také ten vás pozve na něco, co je tu dnes v areálu Kyjovské nemocnici k vidění, tak máte slovo. Dobré odpoledne. Dovolte, abych nejdříve poděkoval za pozvání na toto krásné odpoledne od vedení zdejší nemocnice. V současné době vystupují naše děti z kroužků tanečních před areálem interny. Probíhá výstava v prvním patře chirurgického pavilonu, výstava keramiky. A z akcí budoucí bych vás velice rád pozval 29. května na 17. ročník Minimis 2011 a všechny děti na naše letní tábory, které pořádáme v Útisku Solanci v Beskydech. Děkuji. Tak to byl ředitel Domu dětí a mládeže pan Zdeněk Kunc. No a jako poslední vás pozve pan Michal Vodička ze záchranky na to, co můžete zde v areálu nemocnice zhlédnout, co se zase záchranky týče, takže i vy máte slovo. Pěkné odpoledne, hlavně bez úrazu. Já bych vás chtěl pozvat na předvedení naší sanitky, která stojí tady dole u vrátnice. Je to ten velký bílý Mercedes Sprinter. Nebojte se podívat a ptát se na vaše další dotazy. Vám zodpovím rád já, anebo můj kolega Ondra. A jinak taková perlička, nebo abyste věděli, taková zajímavost. V pohotovosti na celou Jižní Moravu je teďka v této situaci 41 sanitek plus
jeden vrtulník. Přeju vám pěkný den. Tak, já si myslím, že těch pozvánek bylo opravdu hodně, také toho hodně v tom dnešním programu je, takže není se divit, že těch hostů bylo tolik, bylo jich konkrétně 6. Takže teď už všichni víte, pokud byste chtěli jít třeba odtud na nějaké jiné to stanoviště, kamže vás ta vaše chuť zavede a co na tom daném stanovišti uvidíte. Za mnou už se pomalinku, jak tady vidíte, chystá mladá muzika Šardice, ale ještě předtím zhlédnete úžasné vystoupení mažoretek s názvem Rošťaty ze Šardic, tak se ty holky jmenují, Rošťaty ze Šardic, a ty vystupují pod vedením Michaly Zicháčkové a Veroniky Válkové. Jinak Rošťaty ze Šardic jsou v věkovém rozmezí 7 až 12 let.